Ahoj, autíčka. Kam jedete? Do školy? Super, tak si to užijte. Teda, to je spousta listí. Neboj se, malá Suzy. Určitě něco vymyslíme. Jasně, to je super nápad. Super nákladák určitě bude mít řešení. To je krásná zahrada, Karle. Poslouchej, autíčka potřebují ve škole tvoji pomoc. Pomůžeš nám? Jak ale uklidíš všechno to listí? Wow, tomu říkám pořádný fukar. Ten by to měl zvládnout. A jsi hotový. Paráda. Tak jdeme na věc. Není času na zbyt. Je, podívejte, kdo to je. Super nákladák. Nestyďte se, autíčka. Přijel odklidit to listí. Tak, vidíš, proč jsme tě potřebovali. Podívej se na ten nepořádek. Ustupte, autíčka, teď to začne foukat. Tak, a je to. Houpačky a skluzavky jsou uklizené. Můžeme ještě lépe uklidit to hřiště? Je, ty umíš i vysávat.
Skvělá práce, tohle je mnohem lepší. A co uděláme s tím listím, supernákladňáku? No jasně, jsem si jistá, že autíčka si tohle užijou. Kdo to chce zkusit jako první? Zvládl jsi to, supernákladňáku. Děkujeme. Mějte se, kamarádi, a na viděnou zase příště. Ve městě aut už jsou skoro Vánoce. Ještě zbývá 5 minut a Santa začne doručovat dárečky všem lidem na světě. Suzy, co pak se děje? Vypadá to, že jsi v pořádném spěchu. Santa nestihl zabalit všechny vánoční dárky, ale vždyť už je skoro půlnoc. Jak to zvládne? A jo, jasně, zavolá si na pomoc supernákladňák, transformáka Karla. Ten má vždycky řešení. Karle, potřebují tě ve městě aut? Suzy tě volá. Vánoční dárky ještě nejsou nachystané a Santa s tím potřebuje pomoc, než začne s doručováním. Můžeš nám pomoci? A do jakého auta se proměníš tentokrát, Karle? No jasně, do elfího nákladňáku. Už je to skoro hotové. Wow, Karle, vypadá to, že budeš obrovská Santova výpomoc. Paráda. Teď jedeme za Suzy a zachráníme Vánoce. Suzy, neboj se, supernákladňák už... je tady. Máš pravdu, Suzy, nezbývá nám moc času. Jak to uděláme, supernákladňáku? Supernákladňák zastavil čas. Ty jsi neuvěřitelný. Pravda, Suzy, nemáme času na zbyt. Vyskočte nahoru na supernákladňák a ten už vás odveze na severní pól. A jsme tady, kamarádi. Podívejte, tyhle dárky je asi potřeba dobalit. Supernákladňáku, ty použij tu mašinu, co máš, abys zabalil všechny dárky, zatímco tě Suzy přiveze.
Skvělá práce, kamarádi. Stihli jste to. Suzy má pravdu, super nákladňáku. Měli bychom se rychle vrátit zpátky do postelí. Jinak Santa nebude moci doručit všechny ty dárky, co jste mu zabalili. Děkujeme, že jsi zachránil Vánoce, super nákladňáku. A šťastné a veselé. Ahoj, kluci. Přijeli jste si hrát na hřišti. Jej, ale možná to bude trošku mokro. Máš pravdu, malý Mete. Mělo by být léto a místo toho pořád prší. Ano, super nákladák dokáže udělat spoustu věcí. Ale opravdu si myslíte, že umí poručit větru a dešti? To je pravda, Tomášku. Nemůžeme to vědět, dokud to neskusíme. Kluci, počkejte tady, zatímco Tomášek zavolá super nákladák. Ahoj, Karle. Koukám, že ti tu zatéká. Ale to zvládneš opravit. Jsi přece super nákladák. Karle, hřiště je celé promočené a autíčka si tam nemůžou hrát. Já vím, že s počasím se toho moc udělat nedá, ale nemohl bys to zkusit. Super, díky moc, Karle. V jaké vozidlo se proměníš? Wow, letní nákladák? To zní skvěle. Teda to je cool proměna. Pojďme se vrátit na hřiště. Ahoj, kluci, nebuďte smutní. Super nákladák už je na cestě a pomůže vám. Podívejte, tady je. Malý Frank má pravdu, super nákladáku. Je tu moc mokro, aby se autíčka mohla hrát. A i kdyby to uschlo, stejně nepřestává pršet. Fukar, myslíš, že tohle by mohlo zabrat? To je perfektní nápad, super nákladňáku. Ale potřebujeme víc energie, abychom rozehnali ty mraky. Wow, super nákladňáku. To je ohromné. Už zase svítí sluníčko. Máš pravdu, Tomášku. Hřiště je ještě pořád celé mokré. A nedá se tam vůbec hrát? Můžeš pomoct? My?
Hřiště začíná konečně usychat. To je skvělé, super nákladňáku. Perfektní, super nákladňáku. Přestalo pršet a všechno je zase suché. Díky moc. Zase jsi to zvládl bez chybičky, super nákladňáku. Děkujeme. Mějte se všichni. Uvidíme se zase příště. Super nákladák. Ahoj, Charlotte. Vyjela jsi na projížďku? A jo, tak. Že máš namířeno do své oblíbené restaurace na špagety. To zní lákavě. Co pak se to tu děje, Mete? Že se ti stala nehoda, Gary. Chudáčku. Vysypávali si odpadkové koše a v tom jsi omylem narazil do pouliční lampy. Doufám, že ses neublížil. Vypadá to ale, že jsi trošičku poškozený, Gary. Tome, odtáhneš Garyho do garáže. Výborně. Tak a teď co provedeme s tou lampou? Charlie, ty bys mohl tu lampu zvednout, ale budeme potřebovat namíchat beton a míchač Krištof má zrovna volno. Pokud tu nemáme Krištofa, tak mě napadá jediné řešení. Zavolat na pomoc super nákladák. Wow, teď už jsme v tvojí jeskyni, kde se můžeš přeměnit. Už víš, v jaké vozidlo se proměníš? Aha, míchač na beton. To je skvělý nápad. A vzhůru do přeměny, Karle. Wow, jen se na sebe podívej, super nákladňáku.
teď se vrátíme zpátky za ostatními. Super nákladák je tu, aby vás zachránil. Ustupte všichni stranou. Nechceme, abyste přišli k úrazu, až bude Charlie tu lampu zvedat. Moc dobře, Charlie. Pokud se zahákneš za ten popruh, můžeš lampu zase postavit. No a ty už v bubnu mícháš beton. Je to tak, super nákladňáku? Teď beton steče pěkně dolů a ukotví lampu, že? Drží rovně, Charlie. Super nákladňák nasměruje trysku přesně tam, kam chce beton dostat. Podívej, jak je hustý. Až zaschne, určitě udrží lampu na místě. A je to. Teď to musíme nechat stvrdnout. Skvělá práce, super nákladňáku. Zachránili se nás. Mějte se, kamarádi, a uvidíme se zase příště.